hrát Brawl Stars. Nevím, že jakým Brawlerem, já jsem zapomněl to jeho jméno, a to je asi jedno. Jdeme hrát co? To je takový normálka, že je to normálka, tak jdeme hrát. Tak to bylo hodně. Tak to bylo hodně. Tak to bylo hodně. Docela se to povedlo. No, docela se to povedlo. Takže stále už epic, ale moc to dobrý a nebylo. Tak nic. Takže druhý místo dobrý. Dobré.